Dámy a pánové, čus! Vítejte u dalšího videa na hru Outlast Whistleblower. V minulém partu jsme skončili tady. Jsme se zasekli, no vlastně tady jsme neskončili, protože save se trochu postaral. Ale to je teď jedno, budeme pokračovat tady. Tak, v minulém partu v minulém videu jsem natáčel ten cooking simulátor, jak jste si mohli všimnout, protože já to teď natáčím po třetí tady ten part. Ale protože já jsem byl předtím úplně nasranej z toho, teď jsem v pohodě, v klidu. Kdy budeme chillovat. Nebudeme se brdat s tím. Můžeme pokračovat dál, tady nějaký krten tříská. Se tady srovná. Co chceš? Kokot se tady mlátí do hlavy, ty vole, lek jsem se ho. Bum, bum. Dobrý, nebaví mě to. Bav se hezky, kámo. Já se tady s tebou teď nebudu bavit. Tudy. Tak a vlastně v minulém videu jsem dělal simulátor vaření. Jako docela mě to bavilo, ale jako spíš ne. Ale to je teď fuk, protože jak jsem říkal, musel jsem víckrát natočit prostě Outlast. Tak budeme se podívat zde. Postele. To je šachta. Co je tady? Sloup. Asistenci si nemůžu zavolat, nějakou paní sestřičku. Tak co tady? Taky jenom postele. To je na hovno. Co tady? Tady by něco být mohlo. Hele, šachta. Já jsem si ani nevšiml. Kam nás odvede? Jo. To je docela dobrá pojebávka. To znamená, že tady někdo asi bude. No nic, jdeme dál. Ne. Pane řezník, já vás nebudu otravovat. Nahoru. Jen se nebojte, já vás nebudu rušit. Teď se nebuďte debil. Co, jdeme dolů? Jdeme dolů. Tady to svítí. Zkusíme jít tudy. Ježišmarja, postel. Šachta. Nahoru do šachty, dobrý. A pane řezník, nasrat. Jdem dál. Ježiš. Ne. Měj se hezky, páne. Bůh s tebou, vole. Dobrý, hele. Popelna, vole. Zazděná, bude tady chrapu na hajzlu. To bylo hodně zajímavý. A když takhle vyspíš, vole, ve vaně, do plesního hajzlu se jdeš vysrat. Dobrý, nic, no jdem dál. Okýnko. Tak, co dál? Jdeme tudy. Tady je za zděnou. Tady jsme asi safe, jak to vypadá. Vyražené dveře. Sem se nedá dostat, sem se dá dostat. Sem se půjdeme podívat. Nic. Tady se nedá dostat. A tady... Nevím, jestli něco proběhlo přede mnou nebo za mnou, ale lekl jsem se docela hodně. Tak nic, no, jdeme pokračovat. Nějaký laboratorium tady. Co je, vole? Co tady dáváte? Testujete moč? No to je nějaký léky. Parkour. Hezky pěkně. Chodba. Go away! This is my place. Pane, co pak? You're gonna get me killed! Fuck off! Co pak, pane, já vám tady budu dělat společnost, si zaspíváme pěkně na hlas, ať se sem všichni seběhnou. Tak, co tady?
sem se asi nedostaneme. Nebo dostaneme. Jo, ale nás to asi nepustí. Tak, musíme nějak udělat to, abychom se dostali sem. Neaktivní. Tak to se musíme nějak zjistit. Tady půjdeme, tudy. Tady si nechám otevřít, no radši. Tady se mě dosi. Dobře, no. Tak jo, no. Kde je pilař? No, asi jdeme tam. Já jdu úplně náhodně. Tady je tma, jak v prdeli. Se můžu schovat. Ne, blbečku. Přeskoč tu postel, ty kriple. Potřebujeme najít asi já nevím, něco. Třeba tudy. Tak, schovám se. Nenajde mě. Já se zatím napiju. Pěkné nohy máš. Jo, jsem clever. Jsem velice clever. No, ale jsem clever v tom, kam mám jít. Tady se nedá jíst. Nebo jak? No, to je Magor. Spící Magor. Takzvaně. Má kameru. Já se nabiju. Musíme asi nějak odpojit ten plyn. Ale... nevím jak. Má nějaká místnost asi schovaná. Je za mnou. A nahoru. Dědku praštěnej, haha. Dědek nemůže šplhat, protože má, vole, ruce plný, vole, pily. Tak, co tady? Hele, tady si můžem, počkej, jo, já měl zaplý caps lock. Tady si můžem otočit kolečkem. Tak. Co dál? Tady to musíme asi projít a vrátit se, to je můj tip. Ale já nevím kudy. Jo. Ale tudy. Tak, super. Já zdrhám do prdele. Bye bye. Dobrý. Jsme safe, dámy a pánové. Tak. Co tady? Všude mrtvoly, jebnuté. Co tady máme? Chodba. Já se kouknu ještě tady. Takže tady to je aktivní. Tak se tam půjdeme podívat. Já jsem se dostal ven. To je dobré. Já jsem ven. A zpátky nemůžu jíst. Nemůžu. Dámy a pánové, jsme venku. Na čerstvým vzduchu. I když nevím, jestli je tady čerstvý vzduch.
Nemám ani boty, tak jestli si zarazím nějaký trn nebo hřebík do nohy, tak to bude docela nepříjemné. No nic, no. My jsme dostali safe nahoře a ještě tady dole, no tak to je dobrý. Tak, já nic nevidím. Ale půjdeme tady podél plotu. Ale já jsem to zrovna našel. Něco jsem našel. Kokote, jebe. Křik. Je to on? Ten kanibal? Může to být buď pleasure, jakože víš co. Takhle. Nebo bolest. Nebudu hádat. Nejsem si jistý, jestli on vůbec ví. No, je to Magor. Jeho hlas zní jako někdo, jako něco, co jsem chtěl, když jsem se díval na engine. Jeho jediná zpráva je hlad. Zničit a sníst, skonzumovat. Zkusím na to zapomenout, Lízo. Kámo, zase ta Líza, vole. Jestli se odsaď dostanu, zkusím se za tebou vrátit. Jo, takže nějaká naše manželka tady. Nějaká Líza. Jdeme tudy. Ty vole, tady musí být hrozný vzduch. Venku. Brána. Brána, brána, brána. Jdem dolů. Jdeme tudy. Ježišmarja! Magor mě praštil po hlavě. Ty vole. To nebylo dobré. Tak, jen se nadechni, kámo, aby se tady neudusil. Já si rovnám vole sluchátko, protože mě bolí uši. Co tady? Kámen, jo. Jdeme dolů, budeme tudy. Tady dám parkour, tadyhle hop. To bylo dobré docela. Tak, já půjdu tudy. Co se děje? Pane, jste kamoš? Asi nejste kamoš. Tady nic. Asi tady. Nevím, tudy. Půjdeme. Tak, tady je zavřeno. No, vypadá to, že je zavřeno, takže nám to nepůjde, no, nepůjde. Jo, dobrý den. Já jsem Wayland Park. Haló? Jaký basketbalista? Klese? Tě natočím na kameru. Pojď, hoď to tam. To dáš. Jej, skoro. Ty vole, z tebe nic. Z tebe nebude basketbalista. Bah. Tak. Tak, schovám. Se dolů. Haló. Asi dobré. Jsem na to asi vykašlal. Tak jdeme asi zpátky, nevím. Tady nic není. Ani okna rozbité, basketbalista, pojď to tam. Ježišmarja. 378. No. Co se stalo? A mě to otevřel, nádhera.
Tak to tady půjdu. Dobrý den. Jak se máte? Já se mám fajn. Jo, odpočíváš? Dávaj si 20. No do práce ty vole, běž. Hej vole, cucaš se tady se dveřma vole jak hovado. Jdeme asi tudy. Tady nic. Inventory nemám vůbec nic. Mám jenom pár baterek. Hop. Ahoj, kamarády. Jak se máš? Tak nic, no, jdeme tady to sparkurovat. Hop. Božmara. Nazdar. Já jsem se ani nevšiml tebe. Jak se máš, čávo? Máš pěknou hlavu plešatou. Takovou fešnou máš. No, jdeme asi dolů. Hop. To bylo hodně dobré. Dobrý skok. A tady je něco. Je tady nějaká cesta tajná. Nevím, co to je, ale tady by mohl být nějaký secret. Nějaký secret. Baterka. Baterku neodmítnu. To víte. To všichni víte. No nic, tak se jdeme proplazit mezi hovny zase zpátky. A jdeme tudy. Do tunélu. Tady ta žárovka vole s komárama tady se mrskají. Barva? Jaká barva? Ukaž. Spatlín. No, já jsem takový patlín, vole. Spatlám všechno, na co šáhnu. Dobrý den. To je poklop. Dále. Ježiš, jaký posilovací muž se tady. Nějaký workout se tady nepodařilo. Spadla mu činka na hlavu a zabila ho. No jo. Kolik jsi tam dal, vole? To máš asi 50, 150. Tohle máš 2 váhy, takže 250, no ještě si to ani nevyvážil, takže ti to spadlo na hlavu, ty kokote. No nic. Turisti, dobrý den. Jak se máte? Pánové, vás neviděl od minulýho dílu Outlastu. Ty vaše hnusné ksichty. Kam jdete? Pojďte si se mnou povídat. Kamarádi, když jsme kámoši, ne? No, nebudu to radši nic říkat. Tady nic není, tak koukám. Další policista odpočívá. Hej, nikdo nepracuje, to je hrozné. No nic, jdeme dál. Co tady? Taky si budeme zaposilovat. Těžký váhy, vole, bomby budem. Taká dramatická hudba, vole, to se mi nelíbí. Co ty, vole, kamaráde, ti to nějak nevyšlo, to posilování. To bych spotoval nějaký debil a pak utekl. Jdeme dál. Dobré. To tady je takové tmavé. Zjistí, to jste vy? Čau kamarádi, jak se máte? Já jen tady projdu, jo? Čau kemoš. Čau kámoši. Jsme kámoši, že? Nemusíme servat, můžeme být v pohodě. Co tady? Hele, tady je basketbalový kurt. Basketbalové hřiště. Ty vole! Kokote, co si tady po mě házíš, vole? Míču do obouchanů. Drž píču. Jaký hubený kokoci.
Já na vás jebu. Já jdu pryč. Jak zahřval debil. Tak to nic, tak jdeme pryč nahoru. Oni naštěstí neumějí šplhat po schodech. Nebo po žebříku teda. Po štaflích. No nic, jdeme tudy, hop. Co je tady? Spis. Vemu spis. Nebudu to číst, vy si to přeložte, já to číst nebudu. Cesta, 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 cesta. Dal bych si něco z dobrýho těsta. Já jdu za tebou. Já jdu za tebou, kámo, já ti tu pomůžu. Je si, vole. Jdu, kámo, ne? Tohle si nechutnej. Necháme ho, ať se vycuká, asi má nějaký stavy. No, necháme, ať se nadechne. V našem, vole, habitu. Nemůžu se schovat, ale můžu. Dívej. Ale vidím. Když já nevidím vás, vy nevidíte mě. Logika. Tak, co tady? Tady nic. Tady taky nic, ale tady jsou dveře. Tak, hádám, že tady by byla baterka, jenomže já mám prostě 5 z 5 a ještě plnou, takže je dobrý. Tady se nedostaneme. Takže jdeme hovory. Hop. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Jo. Jo, Billy, to je ten Wall Rider, kdybyste náhodou zapomněli. To je prostě ten duch, co nás v Outlastu zabil, když jsme hráli za Milese. O! Billy! Billy, tam děláš, ty šuli, ne? Tohle to si udělám na náhledák, hop. A je to. Tak, Billy tam s váma docela jede. To je ten nejlíp udělaný stín na světě. Ale to je teď jedno a teď jdeme dál. Halo? Tak asi nic. Pane policisto, co pak? Jdeme dál. Dobrý den. Vítejte dalšího videa. Já jsem Dožich Magor. Povídám si tady sám se sebou. Taková temná místnost. Co tady máme hezkého? Nic. Jdeme dál. Hele, tady je to rádio. Já ho potom použijem a tady ještě podívám. Murkov Corporation. Jdeme. To je vše. Jo. Ty vole! Smrde jeden, nech to! Hajzle, vole. You couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're done talking now. Přesně. Ale ne. Do me a favor and die here, Park. Ale ne. Všichni ten hlas, asi to tam teď bude známe. A tenhle Magor se nás teď pokusil zabít, tak? Nevím, kam tak rychle zmizel. A jdeme dál. Ja! Není to on, že to není on. Dámy a pánové, špekatá palice, který jsme nedali vůbec jméno.
No nic, to je zdravá, měj se hezky, kámo. Budeš se jmenovat Franta. Kucně, ty hajzle. Utíkej, kámo, utíkej, honí tě Franta, veliký, utíkej. Honí tě Franta, veliký. Čau, kámo. Skap, debile. Markov personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately to the administrative block. Co to je? To je nějaká kapela, ne? Black metalová. Kam já mám uši? Ne, dobrý, to je kamera. Nějaká kapela, ne? Nějaký, vole... Nevím, to ani já nepřečtu. Já to jde otevřít. And magic, you think it was technology. We had faith in all the wrong things. And it will destroy us. Dobře, ty sem patříš, kámo, protože... What's the future caveman? Our technology, you would think it was magic. And if you should and magic, you would think it was technology. Dobře, to je Magor. Ten sem opravdu patří. To není jak ty ostatní lidi, co sem jako jsou jen tak. No tak to počkej. Není to náhodou otec Martin? Kámo, nazdar. Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not. Nazdar, kámo. To ty jsi to tady psal, tu ceduli? Já vím. No, dámy a pánové, to je otec Martin, který tady píše celou dobu tadyhle ty texty. To tady nepsal ten Magor, co tady chodil down the drain. My vlastně odsaď přijdem, tady ho uvidíme, nějaký Magor sem přijde, úplně mu z toho jebe a bude si tady mumlat tenhle text. No to je teď fuk, teď jdeme dolů, hop. Dobrý den. Halo? Come here! No more sickness! No more nightmares! Get out of my blood! I'm not the sick one, you lying motherfuckers! Fuck you! Come here! No more sickness! No more nightmares! Don't you fucking I'm look not at the me! sick one, you lying motherfuckers! Fuck you! Nevím. Dobře, nechám vás taky, ať se tady vycukáte. Mějte se hezky, čau. Exit, nevím jak exitu. Oh god, one of them's coming! It's not even human anymore! Ty rasisto! Block it! Shut it in! Ty rasistický hajzle, vole, aby ti uhnilo péro. Jo, a tady jsme vlastně běželi a tady byl ten Magor, který rozmlátil toho borce. Jsme tady vlastně šli a on tady chtěl, ať jsme sticha a tudy se dalo projít. A tam byly vlastně... Tam byla vlastně ta cesta, kvůli kterou jsme pak šli. Jo, tady to bylo otevřený. To znamená, že by tady mohla být baterka. Je tady baterka. Já si přebiju, protože nikdy není baterek dost. Hlavně v tady té hře. Tak. Tady už nic dalšího není, takže jdeme dál. Necháme to tady Milesovi otevřený. Věřím, že už tady je. Neaktivní. A je tady taky neaktivní. Ty vole, co se děje? Ty krab! Špekoun! Ty vole, což většinou si pamatuju, kámo. Já vím, že to je teda prequel na tady tu hru, na Outlast, ale to je jedno. Parkour v oknem! Dobrý. Nemůžu jít spát. Nemůžu. Co dělá to kolo, vole? Jsme venku, dámy a pánové, znova a zas. Tak já to tady dropnu dolů. Hop. Super, tady nic. Tady je otevřené okno, tak se budeme podívat. Super.
What the fuck? Teď jsem přišel, ty vole, tak já ti otevřu, nevím. Nic na mě neskoušej, ty kokotko. Miden. Nikdo? No tak nikdo, no, tak jdeme dál. Nevím kudy. Tady tomu křoví. Možná tudy? Jo, tudy. Jdeme tady. Tady to rozkočím, hop. Dobře ty, kamaráde. Jdeme dál. Schody. Tak, co tady? Tady nám bliká elektrika. Máme nějaký quest? Jo. Protože jak nám tam rozbil to rádio, že vlastně... Co je, kámo? Kdo seš? Show me yourself. Ty uchylnej hajzle. Tak, on se nám asi neukáže a já mám takový pocit, že vím, kdo to je, protože díval jsem se na... Já jsem se díval na youtubery, když jsem byl mladší. To asi každý. No, tady je to pod proudem, takže tady se nedostane. Musíme vypnout asi elektrický proud. Že jo? Jo, je to pod proudem, takže jdeme tamhle. Listí, haha, no tak jo. Co tady? Chcípák, zase spí. Baterka. Nabiju si, dej sem baterku. Super. Co tady? Hele, tady je nějaká cesta. Tady jdeme tudy. Tady je nějaká chodba. Něco jsem měl vidět? Ty prasáku, co tady děláš? No nic, tak vypneme elektriku. Super. Fuj, ty hovado. Jdeme nahoru, jdeme si otevřít. What? Teď jsem to vypínal, vole, takže to musím jít zase. To mě poser, ne? Už poseral, ne asi. Tak nic, no, tak jdeme zase dolů. Tady si mě někdo dělá prdel, vole, kde je tady schovaný? Nikdo. Nefňukej, vole. Tak nic, jdem to zase odsvaknout. Ty hajzlu. Já jdu pryč. Já na tebe mrdám. Čau, kámo. Jdem dál. Trhám. On za mnou asi ani nejde. On jde za mnou, dělej, zavři se. Co uděláš? Ty vole, on si otevře. Tak a tebe jsem už nepouštím, vole. Jo. Fuj, ty vole, to byl útěk. Dámy a pánové, tady bych to ukončil to video, protože
jo. No, doufám, že se vám to líbilo. Mně se to teda líbí, tady ta hra hodně. Já v tom určitě budu pokračovat, určitě to dohrajem. Jestli se vám to video líbilo hodně, dejte like. Jestli se vám to video líbilo ještě víc, dejte odběr. Klidně mi napište do komentáře nějaký názor na tady tu sérii, klidně i na to, abych měl natáčet něco jiného. Mějte se hezky. A ještě vám řeknu, já nevím, jak to bude, ale zítra asi natáčet budu. Pak pozítří taky možná videjko jedno. Ale potom už 18. nemůžu, protože já se budu balit na dovolenou. A to budu natáčet takový větší jako vlog, takže třeba 2 týdny nebudu natáčet. Jenom abyste to věděli, protože 30. přijedu domů. A ono vlastně, jak začne škola, tak já taky nebudu mít moc času, protože no je škola a já prostě budu mít hodně práce a hodně věcí na co myslet. Takže mějte se hezky, za chvíli končí prázdniny, takže to je pěkný k hovnu. Ale to je prostě tak už je život, to nevadí. Užívejte život, mějte se dobře a čau.